je to tady, závěr sezóny se přiblížil, jsme na Motodromu Brno, dneska se rozhodne, kdo vyhraje, Sprint Series dneska skončí, rozdáme ceny za celou sezonu, bude to boží počasí, svítí nám sluníčko, akorát se připravuje časomíra, v boxech nám běží registrace, tak pojďte na to. Put the money in a toll on the road. You gotta pay the cost to be the boss. Boss up. Come on, boss up. Come on, boss up. Come on, boss up. Never been down on my luck. Boss up. Come on, boss up. Come on, boss up. Come on, boss up. Diferenciál vyměněný za záložní, což bohužel znamená o 20% delší kvality, ale situace není ideální na této trati. Bejt to na Silesi a ringu, tak si věřím. Brzdy mám nový, takže zajíždím brzdy pořádně, aby to fungovalo. Zkouším ještě upustit tlak v pneumatikách a pojedu nějaký ostrý kola a uvidím, jak to půjde. Je mojí milou povinností vyhlásit dnešní finálový závod BM Sprint Series 2023. Vítězové kategorie S6, S5, vítězové kategorie S4 finálového závodu BM Sprint Series 2023 si to nebojej užít. A absolutním vítězem za sezónu 2023 BM Sprint Series to je Viktor Mejzlík. Takhle vypadá absolutní vítěz BM Sprint Series 2023 prvního ročníku. Zapamatujte si ho, příští rok mu přibydou konkurenci. Hele, úžasný, ale samozřejmě je to zásadní v tom, že to bylo konečně protimělo auto, který vlastně na to mělo. Takže už to bylo jako, že jsme se fakt přetahovali prostě a já jsem dal dobrou strategii, že jsem se schválně přiblížil. Hnedka na začátku jsem byl hodně blízko, že jsem věděl, že sám to nemám rád. Takže jsem si říkal, že ho znervózním, tlačil jsem ho a on vlastně už ve druhém kole to vlastně vzdal. Takže super zážitek. Doporučuju. Tak máme hotovo, první ročník je za náma, vyhlásili jsme akorát tady výsledky. Vyhlásili jsme dnešní vítěze, celkový vítěze, nakonec nejrychlejší ze všech byl Viktor z GT4 RS, vyhrál úplně všechno. Dneska měl konečně konkurenci, přibyli mu tady nějaký 911 GT3, takže to neměl úplně zadarmo. Zároveň se taky rozhodl souboj v S4 a Ondra s MX5 dneska zajel super závod. I tady na okruhu, kde to je hodně na výkon, tak byl prostě rychlejší než Zdeněk s Meganem, předjel ho, respektive na cílovce dojížděli hned vedle sebe 10 cm rozdíl, byly to teda super závody. Bylo to bez problémů, žádné nehody, žádné kačírky, všechno proběhlo skvěle. Příští sezonu určitě budeme pokračovat v podobném formátu, takže přijďte, určitě je to super, určitě budou i nějaké vylepšení. Co se týče registrací, možná i časomíra, když se všechno zadaří, takže to bude ještě lepší. BM Sprint Series.